Nová tělocvična u základní školy Dany a Emila Zátopkových ještě není otevřena. Zajímali jsme se proč. Město pokračuje v investicích do infrastruktury. Aktuálně se pracuje na bezpečnostních prvcích přechodu u škol. Josef Novický na výstavě v Třineckém muzeu poprvé ukazuje své abstrakce a cykly. Dobrý den, Třinecký magazín právě začíná. O 47 dnů oproti původnímu plánu se prodloužila stavba nové tělocvičny u základní školy Dany a Emila Zátopkových. Nový termín dokončení je stanoven na 30. září. Zbourání a výstavba nové tělocvičny u sportovní školy měla původně trvat přesně 5 měsíců. Od 17. března do 17. srpna. Realita je ovšem jiná. Termín ukončení stavby se z technických důvodů posunul. Po částečném zbourání staré tělocvičny a odvezení sutin na skládku, v nich totiž byl nalezen asbest. Tato skutečnost nejenže zvýšila náklady o více než 2 miliony, oddálil se i termín dokončení stavby. Tělocvična bude sportovcům k dispozici až od 30. září. Tady jsme se právě snažili realizaci stavby uskutečnit v době, aby co nejméně narušila chod školy. 30.9. by neměl být problematický termín pro školu. V té době by mělo být babí léto, hezky, máme ještě malou tělocvičnu, takže myslím si, že by to chod školy ovlivnit nemělo. Zvenku to vypadá, že je hala téměř hotová. Momentálně práce probíhají zejména uvnitř stavby. Musíme dokončit sádrokartonové příčky, omítky, podhledy ve vlastní tělocvičně. A samozřejmě to, co nejvíc sportovce zajímá, sportovní podlahu. Venku, kolem celé tělocvičny, musíme udělat veškeré terénní úpravy, zpevněné plochy. Od hlavní cesty, tvořené Jablunkovskou ulicí, děláme zpevněnou plochu až ke vlastnímu vstupu do tělocvičny. Bude to zámková dlažba. Práce máme hodně, ale všichni děláme všechno pro to, abychom ten termín, který máme, splnili, to znamená do konce tohoto měsíce. Žákům, učitelům a veřejnosti tak nezbývá, než věřit slovům stavby vedoucího a doufat, že tělocvična za více než 26 milionů korun bude 1. října plně schopná provozu. Téměř 70 milionů korun investovalo město Třinec za poslední 4 měsíce do rekonstrukcí komunikací a chodníků. Už na jaře začal Moravskoslezský kraj s opravou ulice Jablunkovské 1. máje a později i Frýdecké. U těchto páteřních komunikací město s investorem spolupracovalo. Město se podílelo na chodnících, na obrubnících, na cyklopruzích, ale také i na bezpečnostních prvcích, na přechodech pro chodce. A ta částka se pohybuje někde více než 10 milionů korun. Na přelomu jarních a letních měsíců se město pustilo do rekonstrukcí několika místních komunikací, které to už dlouho potřebovaly. První z nich byla ulice Štefáníková, která prošla hloubkovou rekonstrukcí komunikace a úpravou nevyhovujících parkovacích stání. Náklady na její opravu dosáhly 5 milionů korun. Druhou zrekonstruovanou místní komunikací se stala ulice Komenského, kde byl opraven asfaltový povrch, chodníky, přístupové cesty a parkovací stání za celkem 11 milionů korun. V případě ulice Komenského jsme chtěli stihnout rekonstrukci do konce prázdnin, protože slouží nejenom seniorům, zejména seniorům, kteří bydlí na této ulici, ale zároveň i studentům, kteří chodí na zdejší gymnázium. Dalších 11 milionů korun město investovalo do rekonstrukcí chodníků na ulici Beskidské, Šopénově, Janáčkově a dalších v celkové délce 2,5 kilometru a práce na modernizaci infrastruktury ještě nekončí. V současné době se i realizují bezpečnostní prvky například na ulici Bezručově v těsné blízkosti školy, totéž se týká i Koperníkové, aby to sloužilo nejenom těm, kteří tam bydlí, zejména tedy občanům, seniorům dané lokality, ale zároveň i dětem, které navštěvují místní školy. Do rozpočtu na příští rok chystá město i investice související s výstavbou přeložky silnice 111. Patří mezi ně výstavba vodovodu v Oldřichovicích nebo v Neborech a nadchodu na Dušinci. Město také svolává setkání s občany, kterých se bude výstavba obchvatu Třince týkat. Setkání se zúčastní zástupce ředitelství silnic a dálnic a stavebních firem, které budou stavbu realizovat. Občané se seznámí s harmonogramem stavby a s osobou, na kterou se budou moci obracet. 10. a 11. října se uskuteční komunální volby, ve kterých budeme volit členy zastupitelstva města. V zákonném termínu podalo v Třinci své kandidátky celkem 9 stran či hnutí.
S číslem 1 kandiduje Komunistická strana Čech a Moravy, 2 si vylosovala Křesťanská a demokratická unie Československá strana Lidová, číslo 3 má Česká strana sociálně demokratická, se 4 kandiduje TOP 09, kandidátku číslo 5 má Úsvit přímé demokracie, číslo 6 je Soužití Vzpolnota, číslo 7 získalo Sdružení nezávislých kandidátů Osobnosti pro Třinec, 8 má Občanská demokratická strana a 9 Hnutí Společně pro Třinec. Oproti minulým volbám nekandidují Věci veřejné, Zemanovci či Sdružení Třinecká volba. Neobyčejný zážitek mají za sebou lidé, kteří byli na třineckém vlakovém nádraží ve středu 27. srpna v podvečer. Nádražní hala se na několik minut proměnila v halu koncertní. Část kapely Lake Malawi zde akusticky zahrála několik svých písniček. Albert s Jeronýmem se tak symbolicky rozloučili s třineckým nádražím, které po rekonstrukci zcela změní svou podobu. Stará nádražní budova má navíc dobrou akustiku. Já jsem tady proto, že to nádraží mám rád. Ten nápad vznikl, já ani nevím, já si myslím, že to bylo nějak přes paní Palkovskou, že nás nějak oslovila, jestli bychom měli čas si tady zahrát, tak jsme řekli, že jo. Současné třinecké nádraží je pro ostatní velmi netypické, především díky blízkosti železáren. A právě díky nim má nádraží několik nelichotivých přezdívek. Kdo přijede k nám do Třince, tak má vždycky šok. Mně se ten šok líbí. Jako mně se líbí to, jak ti lidi, kteří k nám přijedou, jak vždycky čumí. Já jsem na to hrdý, jak čumí. Ona ta cesta z Brna sem do Třince trvá 3,5 hodiny. Já jsem sem dneska jenom přijel a zase budu odjíždět, to znamená 7 hodin ve vlaku. Takže abych se přiznal, tady všichni říkají, jako, že vystoupí a vidí Mordor, ale já dneska jsem viděl Vysvobození, že prostě z toho vlaku už jsem venku. Takže upřímně řečeno, mě se docela líbí. Mně se líbilo třeba i na Colors, tak ta industriální architektura, prostě, kde teďka probíhá, takže prostě já z toho žád tak velký šok nemám. Na nádražní koncert se přišli podívat nejen Třinečáci, ale také zpěvák havířovské skupiny Nebe. Já jsem četl, že Lake Malawi tady hrajou svoje vystoupení nějaké akustické a my jsme se nedávno seznámili na různých festivalech, kde jsme spolu hráli a já jsem blázen do vlaku, tak jsme vzali mojeho malého bráchu a jeli jsme se vlakem podívat do Třince, my to z Havířova nemáme moc daleko. Je to super, jako já už jsem to viděl, tak hráli i v Praze a já jsem docela nervózní člověk, nevím, jestli bych si jako tady na tohle takhle troufnul, ale chtěl bych to určitě někdy vyzkoušet, jako je to hrozně zajímavá myšlenka. Na koncertě nechyběla ani stálá základna Paninek Lake Malawi. Mně se to líbilo, protože tady je fakt skvělá akustika. Bylo to hlavně originální. Za mini koncert dostal Albert od starostky fotografii, na které je vestibul nádraží. Ta už brzy bude patřit k historickým kouskům. Pokud jste na nádraží kluky z Lake Malawi nestihli, můžete navštívit jejich třinecký koncert. Ten bude 1. listopadu ve Vidlích. Malíř Josef Novický vystavuje své obrazy v Muzeu Třineckých železáren a města Třince. Výstava má název Josef Novický, jak ho znáte i neznáte. A k vidění tady nejsou pouze jeho známé krajinomalby. Josef Novický je v okolí známý především díky obrazům Beskydské krajiny. Kromě krajiny maluje také zátiší a figurativní motivy. V muzeu vystavuje věci, které ještě nikdy nevystavoval. Na obrazech jsou nové prvky, z těch lze vyčíst Novického hledání, které umělec neustále pociťuje. Výstava však neobsahuje jeho nejprogresivnější obrazy. Jsou to takové dost odvážnější obrazy, není to až tak komerční. No a já jsem dával do těch obchodů, no a tam nebyl ten zájem o takové volné věci. Tam jsem musel dávat ty věci, které oni chtěli. Inspiraci pro své obrazy Josef Novický často nachází v úplně obyčejných věcech. Já mám rád jazz, no a když tady byl orchestr Havelka, tak to mě drželo pak půl roku a rok. Jsem maloval jenom muzikanty a celé orchestry a všelijaké jako skupinky. U abstraktních obrazů vede malíře jeho instinkt. Často ho navede až první tah štětcem. Ty tahy, ty první mě navedou na další a další
a pak se to zdokonaluje, až je ten výsledek, pak už to uzavřu. No a není řečeno, že by se nedalo na tom obraze pokračovat, pač na obraz, já spoustu obrazů přemaluji, když se mi po čase nezdají, tak prostě to přemaluji na jiný obraz a pod tou malbou toho obrazu je ten původní. No ale to už nikdo neuvidí. U nově vystavovaných obrazů používá také rozdílné výtvarné techniky než u krajin. Většinou se jedná o strukturální abstrakce. Je to prostě udělaná struktura a na tom je olejomalba, že tak ono to je zajímavé tou strukturou, že ta je taková abstraktní, většinou nahodila, ale do toho se musím vejít s tou myšlenkou a s kompozicí a i tou barevnou hladností. Výstava Josef Novický, jak ho znáte i neznáte, bude v muzeu do konce října. Na obrazy se můžete přijít nejen podívat, ale pokud se vám nějaký obraz zalíbí, tak si ho i zakoupit. Opět jsme pro vás připravili pořad Na návštěvě u sousedů. Podívat se v něm můžete na reportáž z 20. dnů obce Jašenica, mezinárodní setkání vojenské techniky, řemeslné dny v Žilině nebo vystoupení orientálních tanečnic. Vysíláme na tomto programu po bystřických minutách. 11. ročník svatováclavského hudebního festivalu se ponese ve znamení roku české hudby 2014. V Třinci 16. září přivítáme festivalový komorní orchestr SHF. Orchestr se v evangelickém kostele představí pod vedením dirigenta a vynikajícího čembalisty Vojtěcha Spurného. Ten je uznávaným specialistou na dobovou interpretaci staré hudby. Jako solistka vystoupí mezzosopranistka Markéta Cukrová, která patří mezi nejvyhledávanější české interpretky v oboru barokní hudby. 5. září se v Nové Werk Areně uskutečnil slavnostní galavečer Královna Ocel, na kterém byli oceněni nejlepší zaměstnanci skupiny firem Třinecké železárny Moravia Steel. Záznam z první části galavečera vysíláme už tento týden na tomto programu, a to vždy v 9, 18 a 21 hodin a pustit si jej můžete do neděle 14. září. V následujících týdnech najdete záznam Královny Ocel na našich webových stránkách. Z Třineckého magazínu je to vše. Díky za pozornost a za týden na viděnou.